Hlas uprostřed noci. Chana prožívala smutek, protože neměla děti. Modlila se a Pán Bůh jí dal syna Samuela. Byla moc vděčná a tak Samuela nabídla Pánu Bohu do služby. Chana přivedla svého chlapečka do chrámu ke knězi Élímu. Samuel starému a slepému Élímu pomáhal. Celé dny a noci zůstávali v chrámě. Jednou v noci Samuel slyšel, jak někdo volá jeho jméno. Vstal a utíkal k Élímu se slovy: tady jsem. Élímu odpověděl: já jsem tě nevolal, vrať se zase do postele. Samuel si zase vlezl zpátky do postele. Pak ale ten hlas uslyšel znovu. Vrátil se k Élímu. Tady jsem. Élí si ospale povzdechl: já jsem tě nevolal, vrať se do postele. Když Samuel uslyšel ten hlas po třetí, Élí mu řekl, že je to Pán Bůh. Kdyby tě zase volal, řekni: mluv, Pane Bože, tvůj služebník slyší. A tak to Samuel udělal. Pán Bůh řekl: Samueli, budeš mým prorokem a budeš věrně vyřizovat má slova mému lidu. Budu, odpověděl Samuel. A to dělal až do vysokého stáří.